Ahoj, tady Packa. Já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Tak, máme tady středu a s ní překvapivě aktulky. A já jsem teda na dnešní aktulky zvědavá, já jsem se na ně hrozně těšila. Ale potom, co jsem četla news, tak už se asi ani moc netěším, protože... No, uvidíme, půjdeme se na to podívat. Dnešní aktuálky budou určitě malý, protože přidali pouze rekvizity. Tadyhle Marlimu do pedoku. A já si tady ještě seberu tu flašku. Kiki vnímá, ahoj Kiki. A zdravím i Harley. Zamáváme. A o, on mě to nechal napsat, ahoj panečku. Tak, máme tady teda zase klasický tabuly a podíváme se, co je na ní. Ano, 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 toto jsou přesně ty překážky z toho Marleyho závodu, což mě trošičku zklamalo, když jsem četla, protože jsem tak nějak jako čekala, že tu bude něco novýho. Co tu máme dál? Jo, to jsou překážky toho druhého závodu. Ne, nejsou. Ty jsou trošku jiný. OK. No, jako je to hezký, není to špatný, určitě to člověk ocení a určitě se to využije. Ale, no, je to všecko skoky. Já bych třeba, když tady je takhle ten Marley a má tady i takhle ty barely, tak bych třeba brala ještě jednu tabuli, westernovou, ať tu máme zase třeba nějaký slalomy, máme tu nějaký barely, máme tu nějaký, já nevím, prostě, já nevím, steak race a prostě něco westernovýho, nějaký překážky na pleasure nebo trial, že ne, trial, pardon. Ach jo, nic. Takže takhle vlastně to je všechno. Samozřejmě se dají překážky i vypnout, dá se reset. A teda tolik z dnešních aktulek. bylo to opravdu krátký. Ne, dobře, ještě si řekneme takovou jednu informaci, kterou Star Stable Team jak si o pár měsíců trošku opožděně zmínil. A to jsou Winfellové. Winfellové jsou tady nahoře mezi Moorlandem a Pintou už od nějakých vánočních aktulek. Ale vlastně v novinkách je zmínili až teď. A zmínili k ním konečně i to, že jsou tu do 2. března. Takže do 2. března si můžete pořídit tyto magické koníky, kteří stojí 599 starcoinů, takže pokud ještě nemáte, váháte, tak do 2. března si můžete pořádně tuto nabídku promyslet. Z dnešních aktulek je to teda už opravdu všechno, bylo to opravdu malý, bohužel nenadělám s tím nic. A příští týden se můžeme těšit, netěšit, těžko říct, na nové plameno, nebo spíš remake staršího plamene. A nebudu ještě prozrazovat, kdyby náhodou někdo nechtěl až takový spoilery, takže nebudu prozrazovat. A my se na ně určitě zase společně podíváme, jen teda si nejsem jistá, jestli si budeme kupovat, jo, asi možná maximálně jednoho, už jenom kvůli videu a už jenom kvůli tomu jejich speciálu, který se mi hrozně líbí. A zbytek uvidíme, posoudíme příště, protože nedá se takhle pořádně soudit, když je znáte pouze ze spoilerů. Co se týče klubu, tak teďkon nás je skoro 40, takže díky tomu jsme předčasně uzavřeli přihlášky a... Kdy budou další přihlášky, těžko říct, záleží na tom, kolik lidí třeba bude nespokojených, kolik lidí poodchází a budeme potřebovat nové lidi. Takže takhle dopředu se to určitě nedá s jistotou říct. Ale určitě vás budeme opět informovat na našem klubovém Instagramu, který opět najdete dole v popisu videa. Je Linktree klubu, kde najdete jak YouTube, Instagram,
tak potom budou i přihlášky. Jsou tam teda už i teď, ale jsou uzavřený, takže je teďko nerozkliknete, ale určitě to můžete hlídat. A pro dnešek už se s vámi loučím. Mějte se krásně. Ahoj!